Berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou slečnu. Modoriči. Musím se odstěhovat do jiného města. Nebo radši do jiné země. Nejlíp na jinou planetu. Víš, jak je lehké v této době se zoznámit? Daj telefon. Proč? Přihlásím tě do zoznamky. Usmev! Přestaň! Ale víš, co ty potřebuješ? Sex. Veľa sex. Co to tam jsou? Může začít lovit. My chlapi jsme celkem jednoduchý. Zas není špatný k někomu patřit, ne? To by se líbilo být něčí majetek. Chodíte někdy na ryby? Syn má narkolepsii. Je to jenom lehčí forma, skoro to nepoznáte. Normálně do něj šťouchněte.